V tomto videu se pokusím zabít mé dva kamarády dřív, než zabijí Ender Draka. Pokud vyhraju, bude pokračování se třema runrama, pokud prohraju, série končí. Dal jsem runrům několik pokusů, podaří se jim zabít Ender Draka? Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like a odběr. Zabere to 3 sekundy a kdykoliv jej můžete dát pryč. YouTube někdy dává sám pryč odběry, tak si zkontrolujte, že ho tam opravdu máte. Paťo! Yes! Let's go! Pojď z toho stromu! Oh, to bolelo, to bolelo! Yes! Yes! Paťo! Nice! Je, tak se nám z toho otočil jako manhunt máme, takový tady, bych řekl. Paťo, nechceš, zatím tě, že ho naháním do teďka. Jo. Otočilo se to, Paťo, jsem umřu. Jak jako? Proč? Pojď sem, Mára! Pojď sem! Hrozný kompa, yeah. Já, sakra. Dobrý půjc. What? Byla škoda, kdybych se teď blížil k někomu z vás. Běžím na tebe. Ne! Ty máš zas shield. A pressure plate to. Je hodně blízko za tebou. Ty máš můj pressure plate, ty krikso. Nice. Tak já zapínám, minuta. Tohle zajímavý seed, tady jsou tak jako kopce hory. Tak jo, blížíte se ke 30 sekundám právě teď. 3, 2, 1. Jdu po vás, borci, právě jsem vyběhl. Nazdar. Jaký je plán řešení této situace, Máro? Ty umřeš. Já umřu možná. Čet má jenom pěstí! Ale on mi dává komba! Neee! Bože. No tam, kdyby spadl z toho kopce, tak je to bude bolet. Dobrý, a pojď se asi přesunu dál. Jo, ještě bych chtěl tady zbytek těch hejbailů. Můžeme nějak jakoby praštit Iron Golema a říct. Byl to skutej, aby jakoby svého gaslightnuli, abyš... Dostal kred? Já tě boostnu? Fush! Jako. Ne, skoro zletěl! Kde jsi se to spawnul? What? Tady je dům, tady je dům dole v té jeskyni a se spawnul na kraji toho. What? Já se spawnul v díře. Tak, už jedu pomalu za vámi. Já vidím nějaký nickname. Mi dělá radost. Jde za tebou. Já vidím Fáťu, vidím Máru. Je docela blízko, bude mi nějakou zbraň už, jo? Protože šel poměrně pozdě. Pojď to, klidně můžu mít do prdě, pojď. Na něj, vole, to je blbec, nech ho bejt. Prostě, nebudem s tím kamarádi. Ale ne, bude mít jenom dřevěný věc, nedostal achievement of toho. Ani se ten Iron teda. Chceš ho vyfajtit? Je za tvou s mečem. Oh, to mi nice, nevyšlo. Nice, tady Iron? Ne, tady jsem viděl Iron. Já taky, proto jsem mě zastavil, jestli ho vyfajtíme. OK, tak jo. Má taky jo, Iron. Chci se byl golema. Chceš pokračovat dál? Já... Nebo to chceš dopíct? Klidně můžeme ještě chvilku pést, ale já bych nějaký dřevo si nabral, ať máme bloky. Já se chci. Protože dál. Nemám. Kdyby tohle nebyly tak debilní stromy. Okay. Tak to s baladem pryč. Čas zamířit opět za vámi. No my sice nějaký jídlo máme, ale myslím si, že blízký době bude i to jídlo problém, jako Páťo. Problém je, že když hrajete jeden hunter proti třeba čtyřem, teda jeden speedrunner proti třeba čtyřem hunterům, tak ti hunteri aspoň neví, co on dělá, víš, že jako nekomunikuje sám se sebou nahoř, jo.
Už no, jsem jako trošku disadvantage, podle mě. Tam klidně udělám vnitřní monolog. Teď tady běžím přes nějakou zelenou louku. Směrem, kam mi kompas ukazuje. Pačo, kde seš? Pojď dolů. Ty vole, čau Máro. Jaký čau má? On tam našel nějaký prase, ten debil. Já se líbí, že přesně zvěděl. Ach jo, vole. Na to si musíš zvyknout, Máro, že prostě skutce bude říkat náhodně vidím tě, nebo tady jste, protože to je to, co mu děláme my, když hrajeme ve Akorát problém je, že on je v té hře action dobrý, amen. on jenom dělá. To je, ať on má, že o nějaký reely prostě, zabil si Máro, jak to je. Jo. Víš co, já přijímám tuto výzvu, já to vydám jako TikToky. Ty? Jeden. Tak ti máš ty, to stačí. Co se mi to stalo? Hele, dokavať on píští, my jsme v pohodě. Jakmile bude potichu, tak víme, že je někde blízko. Se stala hrozně nepříjemná věc. Nedával pozor, kam šlapu a zaučel jsem do díry. To nás jako absolutně vůbec netrápí, zkusil tohle z toho, ale vůbec. Já jsem jako předpokládal, že vám to nebude vadit. Jo, fakt jo? No. Tuhle helmu už si nechám do konce hry. Jo, takhle. Markers of Binding. Zlatá helma. Vlaky. Možná dokonce i vím, kde jste ji našli. To je naštěstí 7 hodin dozadu někde, takže... Je to docela dávno, no. Jak já jsem přišel, že jsme tam mohli udělat portál, protože tam té lávy bylo dost. No, ale to by nás znevýhodňovalo proti němu, podle mě, kdybychom udělali portál. No já tam. Nevím právě, jestli jsme úplně ready na ten net. Tady někdo těžil strom a nechal na zemi dřevo. To já poznám. Jo, tam byla asi creeper, hele. Generuje. No, to je jasné. Asi do creepera vytřel skeleton nebo něco takovýho. Oni prostě do 1.24 jako zpětně přidali prostě dřevo. Tamhle vlevo něco, co by nám mohlo pomoct, ale asi se mi tam nechce vracet, co? Ale to bychom mohli možná... Ne, nemohli. Škoda. Možná jste udělali chybu, že jste nešli do té věci nalevo, která by vám mohla pomoct. On tam má Notch Apple, kámo, jestli ho, tak to mě pohčí, fakt. Kámo, ty máš fakt Notch Apple z toho? Možná jo, možná ne, já nevím, to si sníš, až se potkáme. Vůbec nepracuj... Ty na to nejsi zvyklý, ale když hraješ Manhunt se skucím, vůbec neposlouchej, co říká, protože to může být pravda, může to být lež a ty akorát prostě vejstíš čas a mozek na to, abys přemýšlel, jestli to je jedno nebo druhý. Prostě skuci má Notch Apple nebo nemá, je to jedno, prostě ho zbušíme až ho potkáme. No dobře. No to se vám s Notch Applem ale bude dělat hůř, když ho budu mít. Já nevím, jak daleko je skuci, vole, to je problém prostě. Já bych si typl, že jsem třeba tak 300 bloků za vámi teď. Ten nezvím taky podle mě úplně nepřidává na šanci na víru. No vzhledem k tomu, že vždycky v každém Manhuntu všichni mobové jsou jenom na skutce straně, tak mě to taky netěší, no. Krom Ender Draka. On to přiznal. Ale už jsme přežili docela dlouho. Jo, ale zároveň jako ten, jako na progres jsme na to úplně stejně, by řekl, jako vždycky. To jo, to ano. No minimálně je pro vás výhoda, že když mě zabijete, tak jsem fakt jako daleko od vás. No zkuce už bude někde blízko, vole, už cítím ten smrad tady někde okolo. Jo, už ho vidím. Koukám na něj. Ahoj, borci. Jeden na loďce sem. Lagl jsem ho v klidu. Ty vole, to je originální play do Manhuntu. Mně se líbilo, že Mára prostě zastavil čas a teleportoval se do loďky. Si po mně střílí. Ale je docela křivej v klidu. On nebude mít moc těch šípů, ale... Jde sem! Nech nás být! My jsme dva kamarádi, co se snaží dohrát Minecraft. Au! Hej, jo! Jedem, Máro. Jedu. No. To je pěkná projížďka. Je to krásná výprava, no. Bohužel nevím, jak skončí tahle výprava. Ta mýho názoru by mohla skončit smrtí Skuciho. Ale pojď asi na souš radši. Jo.
Porci, já jsem kousek za vámi a ten manhunt za 3 minuty končí. Chceš ho zabít? Jo. On má to zlatý jabko. Máš hlavně tam tu věc, jo? Jo, tuhle, to přesně. Hezky. Yes! Dobrou! Yes! Easy! Hezky. Tak pojď si ten šibrek, co tady byl. Ber ho, já natěším si nějaký dřevo pro nás, jo, ještě? No, každopádně... Ta dobrá truhla, buď to tu není, nebo je pohřbená. Pozitivní věc na tom našem cestování byla, že jsme potkali třeba 3 ruined portály, takže si teď můžu vyloučit. Ale ta lava nás jako zachránila, podle mě, hrozně. Já jsem věděl, že se bude hodit, proto jsem ji nabral, když jsem ji viděl hnedka. Jo. Jsem ty šimfreky reálně a ruined portály, jak si uděláme prostě full iron. To je jako jediná taktika, kterou podle mě můžeme využít aktuálně. Mhm. On jako má v tomhle výhodu, že potřebuje jako míň toho ironu, aby se nagíroval, no. Mhm. Tak teďka nám to sluší, Márou. Jo, teďko jsme hezký, no. Hlavně ty jsi to v tvojí čepičku. Já jsem se rozhodl, že tu čepičku si chci nechat do konce hry. Já bych neřekl, že jsi se rozhodl. Ne, rozhodl jsem se, že si ji nechám. Nech to tak prostě. Ty dobrý jsem to nový most, borci. Že jinečí čepičku. On je za náma. Au. To vidím tak, že tady zakotvím a zavraždím osoba, ne? Tak ty s ním budeš mít ten look, ne? Jo, ale bez šípů. Zaparkuji to a ti je dám. Tak. Se bojí. Kdo se bojí, nesmí do leta. Já jsem nám vraždil ty skeletony, když ty si těžil creeprama. Co dělá? Tady vypěstuju trávu. Plbečkovi. Hezky. Vypadni! Ne, nice! What? Ty máš ty rozdělové nice! Ruky. Nice! No, já bych se tam minimálně podíval, ať skuci neví, že potom budeme znova v tom mega skuci. A to je dobrý nether tohle. Hele, v netheru ještě není, on by docela čímen, že jo? Jo. Jako já počítám, že se možná bude gearupovat někde, že venku. Je to možný, jo. Zmizel jsme, ztratil se jsme. Já tě vidím. Tak mi to tu ukažte. Pozor na pasti. Dobrá pas, ne? To Mára navařil, jo, takovou specialitu tam pro tebe. Málem jsem umřel. Že jo, já jsem taky říkal Márovi, že... Možná my bychom si měli dát pozor na takovou past. Ale nedělám to. Jo, už jde. Ale fakt, jo. Bude se nás snažit odpálit postelí pravděpodobně. Ne, to je zakázaný. Už jsme se domluvili, že je zakázaný postela. Jo. V nedru. Možná jsme ti to mohli říct ve finále, jako když o tom přemýšlím. No tak... Já bych to ocenil na takovou... Jo, on je kámo. Protože ho zabijem. Možná bude mít taky lava bucket, jo? Hele, nemá ani shield, podle mě nebude mít. No tak to on myslí, že ho dělá, to já bych mu nevěřil ani nosme s očima tomu blbečkovi. Protože když se na něj koukneš, on ten nos nemá. Jsem to čekal, jsem... já bych se svičoval na zlatý, má. A teď nepoznám, jestli už je v nedru, hele. Je to možné, že to nepoznáte. Tradingem? Jakože, jestli máš ten luk, tak ti dám šípy. Jo, mám no. Na, kde jsi? A tak můžu udělat luky tobě. Já jsem si teďka udělal něco jiného z stringu. Takže fishing rod. Aha. Ne, tripwire hook. Ten se nedělá ze stringu. Ty se bude do toho bešnu, jako tam může mít iron gear pro nás, teda diamantový gear. Jako můžeme se kouknout jako z dálky, jakože tak jako opatrně. Opatrně souhlasím.
Ty bych chtěl totiž obsík, ať si můžeme tomu vrátit jiným portálem. To nemůžeme. Ne? Tak jako je napsané pokud pravidlo. Jedeme, pokud hrajeme podle Manhunteru... To se zase mohli říct Márovi, tak ještě vy dva mějte nějaké pravidlo, které musíte říct mě, o kterém nevím a bude to fair. Tak to máme 16, to nám stačí bohatě, ne? Na popřímá, no, jako escape. Jako jo, ale tak že my bychom chtěli... Já bych si kouknul ta bezčinu a pak jdem hledat fortku, no. Jestli umřem na bezčin a ne na skůcu, tak to bude ostuda jak hadr, hele. Zároveň to bude, že říkat, že skůce je horší než nějaký bez... Je v nedru. Skůce už je kousek od nás, já jsem toho gásu teď již viděl před chvílí. Když mi strkáš na hlavu, pikli. Snažím schodit do lávy. No on ještě není bezčinu, to už by měl to, že jo? Jo, to už where yep. It is. Takže tady jsme jakoby safe od něj zatím. Oho! Jen jsi zmizel dolů? Ne, ne, tady. Oh, bacha, bacha, za... Oh, yes! Mě zabil průč. Oh! Dobré. Okay.